Vítejte u dnešního videa. V České republice jsou banány po jablkách nejvíce konzumovaným ovocem a například ve Spojených státech v supermarketech Walmart jsou vůbec nejprodávanějším zbožím. Ano, banány se prodávají více než oblíbená Coca-Cola. Jsou pro nás rychlým zdrojem energie, snadno se konzumují a mají příjemnou nasládlou chuť. Ovšem banány, tak jak je známe dnes, možná za pár let přestanou existovat. A v dnešním videu si spolu s dalšími zajímavostmi vysvětlíme proč. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Původ banánů. Na světě existuje desítky, možná až stovky druhů a odrůd banánů. Přesto mezi světově nejrozšířenější a nejprodávanější patří pouze jedna odrůda. Tento banán, který je běžně k dostání v obchodech a supermarketech, přitom nebyl tak úplně vytvořen přírodou, nýbrž lidmi. Podobně jako i jiné ovoce nebo zelenina, i banány tedy patří mezi vyšlechtěné potraviny. Samozřejmě existují i divoké odrůdy banánů naprosto nedotčené člověkem, které chutnají a vypadají naprosto odlišně. Kromě odlišných barev obsahují divoké a ty původní odrůdy banánů jadérka, což se u ovoce dá předpokládat. Naše dobře známé vyšlechtěné banány jadérka také obsahují, nebo spíše jejich stopy. Tyto černé tečky jsou už jen neplodné pozůstatky semínek, které když zasadíte, nic vám nevyroste. Celý tento proces šlechtění banánů má tedy výhody v tom, že neobsahují semínka, jsou si navzájem vizuálně velmi podobné až identické a tedy dobře se prodávají. Nevýhody pak spočívají v tom, že se musí množit vegetativně a jde tedy o klony jedné rostliny, kvůli čemuž jsou plody velmi náchylné k různým chorobám. A s tímto souvisí i obava, že banány mohou nenávratně zmizet ze světa. V 60. letech minulého století byla nejprodávanější odrůdou banánů odrůda Gros Michel, kterou doslova vyhubila takzvaná panamská nemoc. Producenti museli pomocí mutací vyšlechtit a přejít na pěstování odrůdy Cavendish, kterou konzumujeme dodnes. Oproti Gros Michel sice zdaleka není tak chutná, ale doposud vůči panamské nemoci odolává. Kdyby tedy podobná choroba zaútočila na odrůdu Cavendish a nepodařilo by se rychle vypěstovat schopného nástupce, banány by se mohly stát nedostatkovým zbožím. Třetí místo. Banány versus zima. Obecně zima a chlad nejsou pro banány úplně prospěšné. Při nízkých teplotách totiž šednou a kazí se. Dokonce při dozrávání chlad negativně ovlivňuje jejich kvalitu, proto například při dopravě nikdy nebývají chlazeny pod 13,5 stupně Celsia. Banány se také nedoporučuje ukládat do lednice. Druhé místo. Plantainy. Kromě v Česku velmi dobře známých ovocných banánů existují také zeleninové banány, kterým říkáme plantainy. Ty jsou trochu větší než jiné odrůdy banánů a mají sytě zelenou barvu. Zeleninové plantainy v jihovýchodní Asii, rovníkové Africe a Karibiku patří k základním potravinám s vysokou výživovou hodnotou a v kuchyni díky vysokému obsahu škrobu mají využití spíše jako přílohy. Dají se smažit, fritovat, péct a někdy se suší a vyrábí se z nich i mouka. První místo. Banánovník. Banánovníky sice vypadají pevně a stabilně, ale i přesto se nejedná o stromy. Ve skutečnosti patří banánovník mezi nejvyšší byliny na světě a může dorůstat až do výšky 16 metrů. Banánovník tedy nemá ani dřevitý kmen, jako mají stromy, ale kmen je tvořen smotkami listů. Až se vás někdo na banány bude ptát, tak teď už víte, že banány rozhodně nerostou na stromech. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.